Jo, takže ahojtě, Jan Anfa, zdravím vás u další jazdy, respektive u jazdy, nevím, nejlepší jazda. Takže si to běhají, jedno z pěti mám. Tak jedeme hledat. Chcem podotknout, že mám koně velmi zlou stále. Tak všimnete Darka. Cože točím teda s Darkom, ale něco se mi vybere koníka. Není výpověď. Když v okse, v pohodě. Já mám vajce! Mám vajce. Mám druhé vajce. Teraz najít třetí. A ještě si jdu tam, tak jdu tam. No, najlepší. Jo. Jo, máme třetí vajce. Dobře. Ale nedělej mi. Ještě dvě mi chybí. On. Určitě se tam dostaní. Ah, Facebook. Ticho tam. Že nepíšte teda. Ano, takže všichni se už jdu vyhlásit. SSO, tak musíte vyhlásit. Jo. A já to musím vyhlásit. Tady jsme všichni. Tady další. Jo, takže, jako vidíte, už tady píše let. Jedneme obchat. No, teď já nevím, kde je čo, takže... A mu ukážem obchod. Ještě v obchodě. Vidíte? Takže, můžeme tak nikde to. A teda. Jej, na sebo trička. To by mi bylo nezmačo. Ale asi si tohle to. Tak a... Sorry. Zavolal, ale to se dá. Mám to ukážen na mém. Dneska mi si dali červený starčího dňa. Dneska mi si dali pekné vecičky. No. A jdu nehádu ďalej, no asi tak. Tak keď asi niečo nájdem, tak... ...musí sa o to prezať. Takže keď budete hľadať o treke vajce... ...už to tečko, tak to mám. Dobre. Tak je tuto. To na deti mi povedeme. Proste je to iba tu, ale musíte vedieť, že... Prostě musím každý kuť prehľadať, aby som náhodou toto, aby som náhodou ne toto, ne. Dobre.
dělali na low vajec. No, takže jsem zpět, bohužel po dlouhém trávení času jsem našel až posledné vajce, které bylo až tu. Úplně sláva, joj. Úplně super, ďakujem. Krát. No a či sa to dostaneme? Vak. A teraz mám vlastne teda hľadať všetky hovadiny, čo tu sú. Jo. Si hen to zjem asi. What? Já jsem hledal nějaký golden tyto ovadiny, takže to bude asi okolí všade. Tak další. Jo. Jo, a hledáme ďalej. Takže trošku pomočíme. To bolo. Tu je to. Jo, mám druhé. Jo. Mám čtvrté. Ještě je jedna výzva. Stojí to lagami, že to vůbec nedá. Aktulky. Aj, aktulky. Také aktulky. Aj, to je páté vajce. Ne. Letíme. Haroldovi. O, mám nějaké šedlo. Nijak. Čo je za sedlo? Kakané sedlo. Krim sedlo. Jo. Jde sa do... Takže už tam, hej. Jo. Teraz máme nájsť ďalšie hrušky, čo toto je to vám hrušky, sorry. Som už nervózna. Bg. A tak toto bude akože celkom jednoduché. Vajca. Vajca pokop. No, ježišmarja. A? Tu je. Vajíčka, do trevy sa mi neschováš. To bolo celkom rýchle. Nájdenie vajca. A dostala som pomarančiu, mám s čom... S čom, bože. Mám s čím nakrmiť koňa. Ja, thanks. A teraz sa jde do Fortinty, tak budem tam zatím. Podívejte sa, čo som teraz ja nejako objavila. Bežím race. A neukazuje vôbec všetky, ako mám ísť.
že v lese to bude úplně awesome. Uvidíte, že jaké to je. Vybrala jiného koně, ale budeme trénovat. To natočím. A to teraz trénujeme, hej, sorry. Tady je nějaký video. Trénovanie plus jazda. Je to mi dělá. Trošku zkrátky mám dám. A jak to vidíš, že je pospěla to. Měl ani rekord. Chyba tak, že udělám se až po fortinu, tak začínám. Jo, takže se tu vidíme. Teraz momentálně o popa. Mám na fajci a další. Zase si jdem krátit čas. No super. Challenge ty vole. Toto. To nenavidím. Ani tam nejdem. To vidím. Měl jsem vajce! Sorry, už jsem trošku zvejeroval na váhy, jakože už fakt to nevydržím. O! A dva. Mě se pozrieť hore, takže už jsem dole. Takže našel jsem druhé, třetí vajce. Oni jsou prostě všade v Morlande a vy musíte nájsť. To je to najhorší, co musíte robiť. A že vraj ešte nejaká výzdoba je v Jorviku. To hádam ľudí, čiže hádam si to prečítať, to ukážem vám dá, toto vás vám pomôžem. A na hen to vám nechám. Ešte si to užili. Yellow. Tady mi to šíbe už. Aha. Mám to. Jo. Mám. Mám všetky vajca. A teraz musím. To je zrovna ne. Dobre, to znělo divné. Jo. A teraz dostal nějaký nerozumějný pohár. Takže jdem si to asi vychutnat. Vlak. Zatkať. Na stoličko. Jdeme vajíčka, ano. Trošku se pohráme s tím. To si tady znamená do pohára. Jo, to čo je za veľké vajce? Jo, to je jenom obrovské. Asi to preto tu tam aj... Ento aj tak už zmizlo skoro. A Facebook sa ozýva. Takže... Ja sa s vami asi prvý niečo učím. Váže ma bolo počuť úžasne. Nekričím preto, lebo som dneska tá momentálne. Takže uvidíme sa asi pri ďalšej jazde. Takže... Učím sa s vami a to je zadovolí. A princez, ma sa mi učí. Takže... Českým. Vidíme sa.